dobrý, že si takhle pokecáme, co? Že se nenudíme. Jsme se dlouho neviděli. A co teprve ty auto za náma? Jede sama v autě! Já se Nekoupil žádnou pomůcku. Tyjo, gumovej čurák. To je krásný. Ty vole. To je ale dobrý kanon. To se vám to tam. To je Jack rozparovač. Asi ne. Jack Skutečný, jen ho pořádně plán. Někdo nás klepe. Někdo klepe. Lidská závisť je konečná, v nej ani v kluci, nedívej sa.